Dneska se podíváme na velice inspirativní video, které se jmenuje Poznejte nejmladšího Amazon milionáře. To znamená, že ten týpeček rozjel svůj biznis na Amazonu. Video je od Jordana Welche, jdem se na něj podívat. This is Kenzo. He's become a multi-millionaire at 19 selling products on Amazon. Multimilionář 19, prodávající produkty na Amazonu. Pokud neznáte, tohle video bude o Amazon FBA. Pokud to neznáte, tak aspoň se i poučíte v tomhle videu. Co to je za biznis, jak se to vlastně dělá. You're making 200 G's a month. This listing, I'm pretty sure gross is about $550,000 a month. I have a Porsche GT3 RS, a Porsche Cayman S, SL65, I have a Ferrari F12 Berlinetta. So I flew across the country to his office to see exactly how he got to this level. Alright guys, so we made it to KZ International. Yes. Man, tell us a little bit about where we're at right now. What goes down here? Right now we're at our headquarters in Huntington Beach. We got 3 units out of this building, and basically this is where, it's our one-stop shop, right? We do our sourcing, we do our selling, we store our products, we prep our products, we forward it to Amazon, we manage our Amazon storefronts here, the whole 9 yards. Pokud to chápu správně, ten Amazon FBA je o tom, že to je fulfilled by Amazon, to znamená, že vy máte nějaký produkt, buď máte private label, nebo si wholesalujete, nebo si dokonce i vyrábíte svůj vlastní, to je spousta možností, jak mít nějaký produkt, a vy pak ho jako naskladníte do Amazonu, který vám jako fulfilluje ty veškeré objednávky, rozváží to, skladuje to potom a všecko, jo. A tady vypadá, že on má one-stop shop, to znamená, že oni už jsou tak velký, že on to ještě musí skladovat u sebe a pak to jakoby předává tomu Amazonu, pokud to chápu správně. Ale když se začíná, tak pravděpodobně to posíláte rovnou do Amazonu, nějakých těch vašich pár kusů, že jo, takže nemáte takový velký sklady. O tom to právě je, že jako ty sklady pak máte v tom Amazonu. So essentially the business model that we follow when it comes into regards of selling on Amazon is wholesale FBA, right? Je to řekl, že dělají wholesale FBA, to znamená, že on nakupuje produkty, prostě známé produkty za velkou obchodní ceny a pak je prodává na Amazonu za retailové ceny a má tam nějakou marži. So if you look at some of the products that we actually have here, you'll see a bunch of different name brand products that you'll see in your basic big box stores like Target, Walmart, Costco. All these brands already spend the millions and millions of dollars per annum on the marketing, the advertisements and whatnot. And all we need to do is source the product for a cheaper price and end up selling it for a higher retail price. So that what this allows us to do is not run any ads on any of our products. They're all naturally in demand. To je podle mě jeden ze způsobů, jak se to dá dělat. Pak, jak jsem říkal, dají se dělat ještě private labely. Myslíte si, že neníte nějaký produkt, který existujete a dáte si na něj svůj brand, ale vy pak děláte marketing k tomu novému brandu, jakože že pro vás vyrábí někdo ten produkt, a nebo pak úplně ten nejvyšší level, že si ten produkt vyrábíte sami, respektive vytvoříte úplně nový produkt, ne, že si ho doma musíte stlouct, to vám samozřejmě někdo může vyrobit, ale vytvoříte úplně nový produkt s úplně novým brandem a to je už jakoby ten podle mě nejvyšší level, ale ten se taky právě dá dělat i skrz ten Amazon, co jako jsem tak jako se doslech, dočetl, jen jakoby disclaimer, já jsem to nikdy nedělal, jo, spíš nad tím přemýšlím teď jako s váma, nad tím videem, jak to může být a takhle, tak jdem se na něj dál podívat. So literally it's a plug and play business. As long as you could source something for a cheaper price and sell it for a higher price, that's where your margin is made and no complications with it. You're not looking for the next big thing, you're looking for the stuff that already people are shopping for, already are buying, and just figuring out how to source it for lower and sell it for higher. Exactly, yeah. So basically, I tried private label, I tried building my own brand a few years back, and for me it totally flopped. I'm not saying that if I tried it now it wouldn't perform, but basically this business model just makes sense. It's one of the oldest businesses out there. Just buy low, sell high, retail, consumer goods. To je klasický model, jak velkou obchody, jo, prostě já nevím, Bíla, jo, taky nakupuje prostě za velkou obchodní ceny a pak to prodává retailu, jo. Akorát, že on to teda dělá týpek, který si to takhle vybudoval a prodává to skrz ten Amazon. V 19 letech, takhle. Dobrý. I kind of want to look and go inside and see how this all operates. Maybe you can explain a little bit about how this all works. Yeah, let's do it. Let's do it. Basically, everything on this side of the section of the warehouse is basically ready to go out. So it's all already labeled with Amazon labels. So basically, when Amazon freight pulls up, we just take it off the shelves or take it out of the aisle and load it up straight to the truck. Tohle video je sponzorováno investiční aplikací Trading 212, která rozdává akcie zdarma až do hodnoty 2,5 tisíce korun. A to pro všechny, kteří si ji stáhnou a zadají v ní kód Erik.
Trading 212 je jedna z nejlepších investičních aplikací v Evropě a to nejen pro začátečníky. Můžete zde velice jednoduše investovat do akcií a pro začátečníky je úplně nejvhodnější díky jejich jednoduché a velice přehledné apce. A jak dostat teda tu akcii zdarma? Postup je jednoduchý. Krok 1. Stáhni si aplikaci Trading 212. Krok 2. Zaregistruj se do Invest účtu. Krok 3. Nahraj depozit minimálně 30 korun, což je vtipný, protože akcii zdarma dostanete rozhodně do větší hodnoty než je 30 korun. A vzhledem k tomu, že chcete investovat, tak předpokládám, že si tam nahrajete snad i víc než 30 korun, jo, takže. Poslední krok, zde v nastavení dejte use promokód a zadejte tam kód Erik. No a jakmile akcii, kterou jste vyhráli, akceptujete, do 72 hodin pracovních ji uvidíte ve svém účtu. Pokud chcete ještě podrobnější návod, dám vám odkaz na celé video o aplikaci do popisku tohohle videa. Tak jo, přeji hodně štěstí, ať vyhrajete tu nejlepší, jako například tihle. A teď už jdeme zpátky na video. So on average, we average about 75 to 100 pallets sending out to Amazon fulfillment centers per week. Yeah. So to somebody watching this, right? They're seeing Kenzo got the warehouse, he got all this set up. There's no way you started with a warehouse. No. Where were you holding this stuff before? Jo, to jsem přesně říkal, že on už je na vyšším levelu, že už má i ty sklady, protože to má tolik, že má jakoby předsklad před tím, než to dá do skladu Amazonu. Tak se podíváme, jak začínal. So at first, when I first started, I just had my suppliers send my products directly into an Amazon fulfillment center. To jsem si myslel, že přímo měl toho dodavatele, který to poslal přímo do Amazonu, takže on ani neměl sklady. Podle mě to je něco, jak jsme si minule ukazovali dropshipping, tak podle mě dropshipping je nejjednodušší varianta, kdy neděláte vůbec nic, jenom ten marketing, to je takový, ale není to zase jako, není to ten regulární business, ale jako pro mladý lidi, proč ne? Potom podle mě tohle je vyšší level, kde prostě využijete pouze jako fulfillmentu Amazonu, jakoby ty sklady a dodávání, ale ten produkt už si řešíte vy a máte různý způsoby, jak to dělat, opravdu i svůj si můžete vytvořit, že jo, a nechat si to fulfillovat Amazonem, to mi přijde jakoby vyšší level. A pak je úplně nejvyšší level, což je v podstatě dělat si ten vlastní biznis úplně sám. To je v podstatě, co máme my, třeba uši, jak děláme, tak tam si to děláme všechno sami, respektive vytváříme úplně nový produkt. To navrhuje Domča, máme najatý nejlepší zlatníci, který nám to pak vyrobí, máme sklady, všecko, ten biznis si děláme prostě sami, jo. Takže to mi přijde, že jakoby to je ten takový nejčistší, ten biznisový, ale taky nejnáročnější. Takže ten Amazon mi přijde takový zajímavý, jakoby tady nápad a inspirace pro mladý lidi. Tady tyhle biznesy, to je trn v zadku, když to všechno musíte řešit, ale ten Amazon, když může pomoct s těma skladama a s těma dodávkama, tak to je docela zajímavý, jako jo. Because with FBA, Amazon pick, packs, ships your products, stores them, whole 9 yards. So I was able to leverage his facility at first, but the thing is, when you have someone else and all these different variables moving around, it's hard to quality control. So then I started picking up products myself. So I used to drive a pickup truck down here to LA because that's where my vendor was. I'd load up the pallets into the flatbed and I'd drive back up north and I was storing it like on the side yard of my house. And my mom was always so mad at me. Yeah. So you had like stacks and stacks of boxes at the side of your house. But it would only be like 2 pallets at a time. So it wasn't anything too crazy. I actually have a few videos of me prepping it. Like with we'll throw some of those up on the screen. Some of my college classmates back then. But no, it hasn't always been like this. And then after a little while, I got my first warehouse down here in LA when I moved down here. It was really small, like 2,000 square foot. And yeah, we've just been growing ever since. But is this your only warehouse that you have right now? No, so basically, we have 3 units out here in Huntington Beach. We have a warehouse in Miami, a warehouse in Houston, and then New Jersey is going to be open in November. Jersey's probably going to be one of the biggest ones. That one's up, so I'm super excited. Hustě to má rozjetý. To má i teď 19 let pořád. Podívejte na to, přátelé. A já pak prostě všude slyším tady nějaký různý všude výmluvy na všechno a tohle, ono je to prostě o tom hustlu, jako. A můj názor prostě je, že kdo chce a dá do toho tu energii a prostě bude makat od rána do noci. Ten týpek musel na začátku makat 24 hodin denně, to vám garantuju, aby se dostal na tenhle level, tak prostě za mě všechno jde, jako. Alright, so we're gonna take a look at some of the products now, but what's the first product you started selling? Like, how'd you even get into all of this, you know? So the first product that I actually sold when I got into wholesale FBA was Sharpie markers. So I spent $7,500, which was literally everything I had to my name from dropshipping on eBay. And I bought 2 pallets of Sharpie markers. I drove down to LA, picked them up, brought them back up to North. Takže týpek začínal taky. Začínal na dropshippingu a pak si řekl, že si trošku na vyšší level a půjde na Amazon FBA. A podle mě jednou se dostane na to, že bude mít úplně něco svýho. A mně to jako ty vstupní krůčky přijde taky super, protože vám to tady ukazují ty možnosti, že existují, protože lidi mi tam někteří psali, že ani nevěděli, že takové věci existují, tak jsem rád, že vás to nějak inspiruje aspoň. And I flipped those. I did like 25K in revenue. The fees were a little high, so I probably only profited like $4,000 off it, but 4K off a $7,500 investment.
and I sold out within like a month because it was like back to school time like 3 years ago. I mean, so that was sort of when it clicked for you, like, this is what I'm gonna do. Yeah, that's when everything started making sense. Like, that's my first, like, oh, I made an investment, I made a return, everything went smoothly. I was like, okay, I'm ready to go full force with this. Gotcha. So now, I mean, let's look at some of the biggest products that you got going on. I mean, we see a lot of monitors, as you were saying, a lot of electronics. I mean, we could start here. I mean, it's nothing too crazy, but the little items like this, like some literally lip balm. Yeah. These are the things. If you have, let's say this listing's making $20,000 a month. Okay, you have 10 of these different products like this. You're making 200 G's a month. So basically anything from daily products like that, people are always gonna have chocolates, people are always gonna need stuff like that, to, I mean, look at this, this is the most random stuff ever. We have the vegan soup. You know, I got that for Jordan. Yes sir, I need one of these on the way out. So the main thing we really do focus on is electronics. These are like handheld vacuums from Black & Decker. How much would something like this bring you? So this listing, I'm pretty sure grosses about $550,000 a month. Now it doesn't mean we're actually producing the whole $550,000, that's just the listing on Amazon. So if you actually have the inventory to back it and you maintain buy box, you could go ahead and do that, but in reality I probably have like half a month's worth of stock. So in reality I'm only gonna do maybe like 250K revenue from this. But that's just from this one product. You got all these other products as well. We have a bunch of different products in here. So that's the thing, it's about diversifying your portfolio, making sure you're well-rounded. But it all starts with that one first product. It all starts with that one product, right? For the people watching, they might look at you and see this and think this is not possible for them. Is this a business that anybody could get involved with? Yeah, honestly, that's what I love about this. It's a business that you're able to really plug and play. The thing is, it's not like private label. I'm not here to dog on private label because it's a great business model. With this, if I see that this product is making $200,000 a month currently on Amazon, all I need to do is source it for a lower price and sell it for a higher price. Now, don't get me wrong, the more money you have for this business, the better. I started with $7,500, which is more than the average person, but I've had students start with $500 or $1,000 or $2,000, and just as you get more and more money, it becomes more lucrative, more revenue, more profit, more expansion. Tell me about what that was like. I mean, coming up, when you were going through those failures, like what kept you going? How did you stay resilient enough to get to this level? Because I know it wasn't easy, bro. I mean, I just saw people like, I don't know, at first, I'm not gonna lie, I started this because I wanted the exotic cars, I wanted the private jets, I wanted a life that was unknown to me. So that's why I started, and just going through that, I just never thought I couldn't do it, right? So when I start something, I don't expect shitty results. I just kept hustling and hustling, and I tried this, I tried that. I saw people making money a million different ways, so I was like, okay, you know what, there has to be some way that I could succeed, and I just kept going. Tady je vidět, proč uspěl, protože ten mindset je ten, kteří mají všichni ti úspěšní, že prostě zkouší. Nejsou doma na nepřemi a neříkají, to nejde, Ježíši, a to kdyby tak fungovalo, tak to dělá každý, a to už je tady dlouho, a to už teď ani nefunguje, a to. Zkouší. Prostě vidí příležitost, zkusí. Na vlastní oči, na vlastní ruce, zkusí, jestli to funguje, nefunguje. Nefunguje, tak co? Tak jsem do toho dal svůj čas. Jdu dál. Zkouší. Pere, teďka další příležitost. Teďka se zjistil něco nového. Teďka viděl video na YouTube, Amazon FBA, a říká si, ty vole, no tak já se o tom něco i přečtu. Tohle, jo, prostě zkouší, nebojí se toho, že se mu spoustu věcí nepovede a jednou prostě tam něco zaklapne. You know, there were some losses, there were some low points, and it is what it is. You just gotta keep going. You know, there's light at the end of the tunnel. Yeah. So look, man, one last word of advice for anybody watching this video, old, young, trying to get like you. What do you gotta tell them, man? Just honestly stay in your own lane, focus on yourself, stay on consistent. As long as you make the right decisions in life and you're consistent with it, your life could change fast. It wasn't too long ago where I was an average student living an average life, going to school on the weekdays, construction on weekends, video games after school, just same stuff, different day, right? So now we live the life of our dreams, we do what we want, when we want, with the people we care about, and that's all that's important in life. Já kdybych měl teď 19, tak jsem hodně inspirovaný. Doufám, že se vám dnešní video líbilo. Jak říkám, já tu nejsem od toho vás navádět nějaký kroky, jak přesně něco udělat, ale spíš jako inspiruju a ukazuju vám možnosti, co existují. Teďka, pokud jste o tom nikdy neslyšeli, vygooglete si Amazon FBA, zjistěte o tom milion informací, jak se tam dá dělat biznis. Je to jedna z cest, jako jak dělat biznis. Tak jo, doufám, že se vám video líbilo. Nezapomeňte akcii zdarma až do hodnoty 2500 korun, kód Erik, trading 212, návod v popisku videa a uvidíme se zase někdy příště. Ahoj.